Další akce Do lesa s listníkem, pořádaná nadací Dřevo pro život, se uskutečnila 14.10.2014 na lesních majetcích v okolí Šardic, a to při spolupráci se Sdružením pro přírodu a myslivost. Lesní činnosti v praxi si přijeli vyzkoušet děti základních škol ze Šardic, Hvoran a Moravského Písku. Jsme rádi, že jste si našli cestu k nám do lesa a chceme víceméně akorát popřát, aby se vám v lese líbilo, aby se vám líbili lesníci, myslivci a aby, až budete vycházet tu vaši hezkou školičku, tak aby třeba jste se chtěli stát lesníkem, myslivcem nebo nějakým přírodovědcem, protože je to velmi zajímavé. Takže ať se vám u nás líbí a máte hezký den. A na našem stanovišti si vyzkoušeli, jak se sází stromeček. Povídali jsme si o tom, z čeho ta sazenice vzniká, že roste ze semínka, že potom je z něho semenáček a potom, že je to sazenice, která se vlastně dává do země. Vidíte, že ten semenáček, když je takhle maličký, tak má i různě velký, různý tvar listů. Takže dětská semenáček je tady. Děcka si vyzkoušeli práci s motykou a trošku se ušpinili od hlíny. Zkouší si tady vlastně vyznačování stromů vhodných pro probírku. Říkáme jim rozdíl mezi prořezávkou a probírkou, prvními vlastně výchovnými zásahy, které jsou potřeba udělat v lese. A hlavně, proč si tyto výchovné zásahy dělají. Jaký je strom označíte? Jaký ty stromy? Tenký. Jako nemocný. Malý. Malý. Starý. Co jsou Starý, výborně. Tak, běžte. Vžijí se do role lesníků, dostanou žluté inventarizační pásky, a takže nevhodné stromy pro budoucí porost oni označí tou páskou a řeknou, proč tento strom, z jakých důvodů tento strom označili. Je moc tenký. Je tenký. Jaký veličiny budeme měřit v tom porostu? Respektive, jaký budete měřit vy v tom porostu? Na stanovišti číslo 3 se děti dozvědí všechno o měření stromů. Proč je lesník měří a jakým způsobem? Dozví se taky, jak se dostat do toho porostu, který chceme měřit, změření výšek, tlouštěk, porovnají si to třeba ten svůj strom s objemovými tabulkami, takže ví, kolik je tam toho dřeva, kolik by protopili. 22 asi, tak. Jo, toto je sudé. Takže toto je nějak 15. Na stanovišti lesní pedagogiky týkající se myslivosti se děti dozví něco o tom velkém rozdílu mezi lesníkem a myslivcem, aby zkrátka už do budoucna věděli, jaký je mezi tím rozdíl. Tady za mnou jsou schovaná zvířátka. A vy si půjčíte tyhle dalekohledy tady z kraje. A budete se dívat tím dalekohledem a vždycky zkusíte najít každý alespoň jedno zvířátko a půjčíte to kolegovi, ano? A dále se tedy tady mají možnost prostřednictvím hry dozvědět, jak v lese najdou, jak pracovat s dalekohledem a jak najít v lese tu zvěř danou a pořádně se dívat, být pozorný a dozvědět se maximum i z toho lesa. Na našem stanovišti se děti dozví, co dřevař může kácet, že mu to někdo musí vyznačit, že si nemůže kácet to, co chce. Dozví se od nás, že musí být velmi opatrní, aby na ně něco nespadlo. Dozví se, že se to dřevo musí označit, změřit délku, průměr, pořadové číslo toho stromu a všechno to vyznačit vlastně na tu kladu pokácenou. Dál se dozví, kdo vůbec v lese pracuje, čím se dřevo tahá, odváží, přibližuje, čím se odváží, jaká technika pracuje v lese. Koník žere co? Trávu. A? Seno. Seno, to je vlastně suchá tráva, že? Dál nějaký okopaniny, to je řepa. Tak snažili jsme se vlastně dětem ukázat to, že není dřevo jako dřevo,
že máme dřevo různých kvalit, dřevo o různých vlastnostech a že i pro tu samotnou kvalitu toho dřeva je důležitý chod toho lesa, to, jak to dřevo tam roste a to, jak se o to ten lesník stará. Popište všechny dřevařské výrobky, které na tomto stanovišti vidíte, jo? A je tady toho skutečně velká spousta. Dnešní akce byla opět úžasná, výjimečná. Příroda nám vrátila to, tak jak se chováme my k ní, my se k ní chováme hezky a ona se k nám taktéž dneska hezky zachovala. Svítilo nám sluníčko, děti byly velmi spokojené, byly velmi zvídavé, odnesli si spoustu informací, nakonec prezentovali, že jsou spokojeny, takže velký dík nadaci Dřevo pro život. Co se ti dneska nejvíc líbilo? Tak asi to sázení. První stanoviště, jak jsme tam označovali ty stromky. Všechno. No rozhodně vědomosti po praktické stránce, co se týče lesa. Dneska se děti určitě naučili rozdíl, kdo je lesník a kdo je myslivec. V samotném závěru akce dostali děti překvapení, a to v podobě lahodných koláčků. Všem pozvaným se prožitý den v lese líbil a domů odjížděli s krásným pocitem nově nabitých zážitků a zkušeností. Houpačka, stůl a židle. Stolička, houpačka a papír. Stůl, houpačka a tiskátka.